dámy a páni, Jan Kraus. Děkuju, dobrý večer. Děkuji úctivě, dobrý večer. Musím vám říct, že se ohromně těším, až bude sestavená ta vláda. Ne, že bych se tak těšil na tu vládu, ne, že bych jako si tak představoval, že začne nebe na zemi, ale já jsem vyčerpaný z toho sestavování. A nebyl bych možná vyčerpaný z toho sestavování, když se to vleče a tak dále. Jako mě devastujou ty média, ty naše české noviny a televize. Oni jak jsou dost líní a nemají moc zpráv, tak když teda se sestavuje vláda, tak oni si to užijou. Takže to je pořád, že už půjdou k prezidentovi, že za chvíli výjdou, pak jsou rozhovory, už tam jdete, jak se vám jde. Už tam za chvíli budete, těšíte se. Pak je tam, teď je tam, pak je další vstup, pořád je tam, nevíme, co se děje. Teď jsou rozhovory s těma komentátorama, co myslíte, že se děje. Říká, myslím, že spolu mluvějí taky, jo. To je možný. Pak on vyjde, tak co bylo, to nemůžu říct. No tak, to je bomba teda, to jsme nečekali. Komentátor, no je možný, že to bylo dobrý, možná ale blbý. No tak to je zajímavý. To jsou hodiny, hodiny k ničemu. Do toho, kdyby dali zprávy ze světa, nebylo by to k zahození, třeba se dozvědět, co se děje ve světě. Ne, my jedeme, tady skládáme vládu. Takže já už jsem v takové fázi, že až ji sestavíme, já budu dojatej, co jsme všechno dokázali. A pak je druhá věc, to mě taky zaujalo, jsem koukal, že jsme opět vyvezli ohromné množství elektřiny. My jsme jedni z největších exportérů elektřiny. Ceny doma na to teda nevypadají, že tak vyvážíme. A připomnělo mě to období komunismu, kdy jsme byli se Sovětským svazem, který byl jeden z největších producentů ropy v té době, tak to bylo podobné. Když ropa ve světě klesla v ceně, tak nám Rusové naftu zdražili, protože říkali, že ji musí o tolik víc vyvést, aby dostali stejný prachy, než když byla zlevněná. No a když se nafta zdražila, tak řekli, světové ceny pro všechny. Vždycky v brindě.